Tak se nám opět otvírají kina a jedna z prvních věcí, co bude mít premiéru, je tenhle ten film Love, neboli The Hunt, neplést s filmem The Hunt, neboli Hon, ve kterém hrajeme Se je to mimochodem fakt super film, mohli byste se na něj kouknout, tuším, že byl na Netflixu ještě nedávno, možná je tam ještě v Americe, to je jedno, dohromady. A než se dostanu k téhle recenzi, chtěl bych mluvit o takový zajímavý věci ohledně kin a koronaviru, protože, jestli jste si toho nevšimli, tak byly zavřený kina teď poměrně dlouhou dobu. No a a některý studia, konkrétně Universal, dali určitý svoje filmy třeba rovnou na internet. A jeden z, tělen z těch, filmů byl druhý díl Trollů. A já předpokládám, že většinu z vás nějak extrémně nezajímá film pro děti, jako, je, jako jsou trolové, nicméně jednička za první tři týdny v amerických kinech Násbírala nějakých 112, jsem slyšel. Rozhodně ve finále vydělala 125 milionů dolarů v Americe. Za tu dobu, co byla v Kinech. Zatímco druhý díl vydělal 100 milionů dolarů za tři týdny, co byl v online distribuci. A to je poměrně zajímavý a docela výhodný pro Universal, speciálně když k tomu přičtete fakt, že kina si berou zhruba polovinu z těch peněz, zatímco uh, online servery zkrátka si vezmu jenom nějakých 20 Čili technicky vzato, Universal na těch trolech uh, internetových vydělal v zásadě mnohem víc než na těch trolech, co šly normálně do kina. A tím pádem možná v budoucnu bychom mohli mít mnohem víc filmů takhle v uh, online distribuci, kterou si mimochodem, jestli se nepletu, prošel aspoň v některých zemích i tadyhle ten uh, hon, lov, lov, to je správně. A to, já řeknu, ať si to nepletete a pak si to sám spletu, že? No a uh, Prostě jsem zvědavý, jak moc se to chytí a jestli to tu s náma zůstane i po časech korony, protože já upřímně bych byl hrozně vděčný, speciálně za horory. Já vím, že si tu stěžuju, nebo jsem si stěžoval ve svých recenzích už mnohokrát na fanoušky hororu, ale zkrátka, horor je pro mě osobně speciálně žánr, u kterého bych nejradši byl sám, doma, v noci. A měl úplnou tmu, a jinak to na mě prostě tak dobře nefunguje. Speciálně, když kolem chodí lidi, co si svítí, když se vrací ze záchoda a hledají své místo, lidi, co žvou, lidi, co si pou popcorn a podobné pičoviny. A tím pádem, jo, no, doufám, že se tahle ta online distribuce trošku víc uchytí ale jako tím rozhodně nepřál bych si koukat na všechny filmy doma. Myslím si, že ty velký blockbustery, jako jsou Transformers, ty jsou tolerovatelné v podstatě jenom v kině, aspoň pro mě, nebo Avengers, nebo Rychlá zběsile, a tak dále, tak takže prostě na ty stojí za to do toho kina jít, protože tam člověk prostě jde spíš kvůli těm efektům a tak dál. Zároveň pro recenzenta by bylo vlastně podle mě vždycky lepší vidět ten film sám doma, protože tím se omezejí ty vnější vlivy, který ho ovlivňují v té recenzi, jako jsou reakce publika na nejrůznější vtipy a tak dál. A tím pádem by ten názor pramenil opravdu jenom Znitra. <laughs> Mara, tohle je stupidní intro. Každopádně, jo, no, jsem zvědavý, jak se tahle situace vyvine a doufám, ve víc filmů, co půjdou rovnou do online distribuce, snad se ty studia nepodělají z toho, že ty filmy potom jsou v podstatě okamžitě k dispozici ke stažení na nejrůznějších serverech, který vám tu nemůžu zmínit, protože YouTube úplně nepodporuje piráctví. Každopádně teď už k recenzi filmu Love. A Love je v podstatě docela starý koncept, teď si nespomenu, jak se ty filmy jmenovaly, ale existuje celkem hromada, který mají který maj vlastně úplně stejný příběh. A to sice hromada bohatých lidí, pochytá pár chudších lidí a ty následně odvezou na nějaký místo, kde je chtějí lovit. Čili jednoduchá premisa, nic úplně inovativního. Ten zvláštní spin, který tomu dává tenhle film, je, že ty bohatý, co loví ostatní, jsou tu liberálové, myslím, že se říká tí straně v Americe, nebo předpok myslím, vím to skoro jistě, a konzervativci jsou ty lovení, nebo ta kořist zkrátka. Čili, jo no, skupinka bohatých liberálů prostě loví konzervativce. A z toho vyplývá i většina komedie, která je v tomhle z tom filmu přítomná a to je takový největší varování, který bych vám chtěl dát. A to sice, pokud tak nějak se pohybujete na americkém YouTube a koukáte třeba i na nějaký politický kanály, na nějaký lidi, co se dělají srandu se šílených social justice warriorů, nebo na nějaký lidi, který se dělají srandu ze šílených konzervatistů, konzervativců, bože můj, jako je Alex Jones, nebo šílení liberálové, se mi teď žádný úplně nevybaví, ale jejich je strašně moc, já si pamatuju akorát jejich debilní přezdívky z internetu, jako je Big Red, že jo. No a pokud zkrátka jste viděli nějaký tyhle videa, a jste v tom tak trochu kovaný. Ve filmu je spousta humoru, který si prostě utahuje jak z liberálů, tak z konzervativců. A to se mi líbí, že ten film si nevybírá žádnou stranu, ale dělá si stejnoměrně prdel s obou, protože pokud jste viděli americký Twitter v poslední době, tak víte, že obě stojí úplně za hovno a vlastně se vůbec nevyplatí se na ně dívat. Takže. V tomhle tom si to ode mě zaslouží určitě palec nahoru a v tomhle tom je to určitě vtipný. Pokud se v téhle situaci neorientujete, tak to podle mě pro vás nemá tak úplně cenu, protože ten humor půjde do značné míry mimo vás. A to je tak trošku škoda, ale jo, jo no, co naplat. Jinak ten film je kromě toho, že je vtipný, tak i akční. A akce je velice dobře natočená. Nejsou tu podle mě žádný excelentní choreografie nebo něco podobného. Je tu pár velice dobrých, ale nic, čo by, co by prostě bylo úplně úplně mimo tabulky prostě. Jako z, či, z hlediska choreografie. Ale práce s kamerou je velice dobrá a v mnohem mi připomněla jeden z mých oblíbených a docela podhodnocených filmů Upgrade, čili... Tady jsou tu prostě vidět ty inspirace v práci s kamerou, která se prostě pohne s člověkem, jak padá nebo vstává, nebo jak podobně. Stane se to jenom párkrát za ten film, není to vyloženě kopírka ale zkrátka i jinak to obsahuje velice zajímavý záběry a za to si to zaslouží určitě palec nahoru. Jinak i ty nejrůznější kily, protože pokud jste to náhodou nepochopili z toho, co jsem říkal předtím, spoustu lidí umře v tomhle tom filmu, tak i ty kily jsou velice zajímavý, je to hodně krvavý a dohromady prostě Musím říct, že já jsem se dobře bavil u akčních scén a i u těch vtipných scén. Máme tu plejádu solidních herců a speciálně v hlavní roli je tu Betty Glypin. A Betty Glypin odvádí zajímavou práci a myslím, že nesedne všem, Ona dělá takový zvláštní ksichty, který v určitých situacích podle mě fakt podporují ten humor. V některých jiných situacích působí, jako by měla absťák na nějaký hodně tvrdý drogy, ale dohromady, já nevím, no. Já jsem byl s jejím výkonem docela spokojený a speciálně kvůli tomu, že vlastně její postava nemá skoro žádný prostě charakter opravdu. Stejně jako žádná z jiných postav. Jsou prostě hodně plochý a jsou to fakt jenom figurky, které tu ten pan režisér postrkuje po šachovnici, aby se prostě něco dělo. Což je asi největší výtka, kterou mám k tomuhle filmu. Fakt to není ani jedna příběhová archa, nic. Opravdu jsou tu jenom karikatury lidí, kteří prostě jsou tu, aby dělali nějaký vtipy, nebo spíš, aby se chovali velice stereotypně ohledně levicových nebo pravicových problémů. No a e, právě tady slečná paní, nevím, teď Betty Griffin tomu dodává hodně, já nevím, hodně ze sebe té svojí postavě, právě tou zvláštní mimikou a těmhle s těma věcma a díky tomu má člověk docela i pocit, že zkrátka je za ní něco víc než jenom uh, úplně plochý scénář v zásadě. Čili to byl podle mě docela cool herecký výkon, přestože asi určitě nesedne každýmu. A jinak já nevím, no byla to prostě sranda, aspoň pro mě. Čili já bych tomu z tomu filmu dal dohromady 70% a s tím pádem i medérovou kvality, ale pokud se náhodou nevyznáte v tom americkém politickém spektru a jejich komentářích a tak podobně, ani nejde o tu politiku, jde fakt spíš jenom o ty lidi, kteří se o té politice bavějí. Tak pokud se v nich nevyznáte, tak ten humor vám nic nedá, a tím pádem to pro vás bude spíš tak 40% jenom za tu vtipnou akci. Ale doporučil bych vám, nebo vtipnou, jako vtipná je taky místy, speciálně na začátku je trochu kartunová, ale jakoby dobrou akci. Ale doporučil bych vám, abyste se koukli aspoň na začátek tohle z toho filmu, až bude, nebo on možná ještě furt je, na nějaký streamovací službě. A prostě první asi, já nevím, půl hodinka je dobrá, i když, já nevím, dohromady opravdu nevíte nic, protože je to čerá akce a nevím, nechci vám spoilerovat proč, ale zkrátka fakt, Aspoň, aspoň na ten začátek byste se měli kouknout určitě, a pak to když tak vypnete, no co horšího se může stát. Čili to je bylo asi všechno k tomu tomu filmu. Díky moc všem MVP patronům vám ostatním za sledování. Samozřejmě můžete dát like, dislike, napsat komentář, případně podívat se do popisku. Je tam link na Alzu, tam je Black Friday, kupte si něco, udělejte si radost, zasloužíte si to. A já si zasloužím, abyste si to koupili přes ten link v popisku, na to nezapomeňte. Mějte se a někdy příště.